pojď domů, Dante. Dante? Od tvůrců filmu Toy Story příběh hraček hledá se Dory a v hlavě. Disney a Pixar. Dante, kam to běžíš? Vás zvou? Co se to děje? Musíš zůstat se mnou, hochu. Vůbec nevíme, kde to jsme. Vítejte v říši zesnulých. Do světa? Něco k pročlení? No teda upřímně, ano. Kam se žádný živý člověk dosud nedostal. Do svítání musíš být zpátky doma, jinak tu zůstaneš navždycky. Stává se země kostlivec. Co? Life sounds like... Již brzy... To je naše šance, mučačo. Bude pěkně živo. Hej, užijte si to. Jsem váš fanda. Mohl bych. Na velké oslavě. Ohňostroj! Co to děláš? No, chodím jako kostlivec. Ne, takhle kostlivci nechoděj. Ale ty tak chodíš. Nechodím. Přestaň. Koko. Mám na něj alergii. Ale Dante nemá žádnou srst. A já zase nemám nos. A přesto číkám. Již brzy v kinech.